Dějiny válečnictví, největší bitvy historie. Část 24. V minulé části jsem se dostal k další velice významné bitvě, která ovlivnila následně dění v Evropě. K velké bitvě polského koaličního vojska proti řádu německých rytíř. Říkal jsem již, že všechny zúčastněné strany si bitvu pojmenovali po svém. Ale u nás je tato bitva známá jako bitva u Grunwaldu. V této bitvě se jako nevýznamný šlechtic, spíše však jakýsi neznámý zemánek, zúčastnil i Jan Žižka. A v mnohém se v této bitvě naučil a později využil. Mám teď na mysli používání bojových vozů jako hradeb při opevňování vojenských ležení. Viděl to právě v této bitvě. A později tuto taktiku dovedl až k dokonalosti což spolu s jeho vynikajícím strategickým a vynikajícím a strategickým a vojevůdcovským schopnostem jej dovedlo až mezi nesmrtelné a nikdy neporažené vojevůdce. Připomeňme si ty největší a neznámější neporažené vojevůdce. V prvé řadě to byl Alexandr Makedonský, veliký, který nikdy neprohrál bitvu a je zřejmě plným právem považován za největšího vojevůdce celé historie. Dalším, kdo nikdy neprohrál bitvu, byl vojevůdce Pyrohos. Ten je znám svým vítězstvím, kterého stálo téměř celou armádu, i svým nezapomenutelným výrokem po této bitvě. Podrobně jsem o něm taktéž hovořil. K neporaženým vojevůdcům lze spočítat i vojevůdce Hunů při vpádu do Evropy Atilu zvaného Byčboží. Ten byl sice v poli poražen, ale uchýlil se do svého opevněného tábora a jen nedůsledností protivníka, a tím byl poslední skvělý vojevůdce západořímské říše Flavilus Aetius, nebyl v táboře zcela zničen a později se do Itálie vrátil a prakticky celou jí zdevastoval. A k těmto velikánům světových válečnických dějin se řadí právě i náš Jan Žiška, ani on nikdy neprohrál jedinou bitvu. Pravda byli okamžiky, kdy nemohl zvítězit a raději se stáhl, například obléhal velmi dobře opevněnou a bráněnou plzeň, ale pro nedostatek času od ní raději odtáhl, stejně jako při dobývání Karlštejna. Ani tam raději dlouhodobě hrad neobléhal a vydal se proti dalšímu nepřátelskému vojsku. Pak byli vojevůdci, kteří též bytu neprohráli ale účastnili se jen jedné bitvy. Například český král Václav I., který si ve válčení neliboval, raději vše řešil s svělou diplomací, ale když nebylo zbytí, vytáhl do boje. Stalo se tak při vpádu Mongolů do Evropy, kde je Václav I. porazil na Moravě a fakticky tak zabránil jejich dalšímu průniku do západní Evropy. A stejné to bylo například i s polským králem Vladislavem II. Jagelem, který vyhrál jednu z největších bitech, bitev středověku u Grunwaldu. Dalších už nefiguroval. A právě o této bitvě jsem začal povídat minule a tak se k ní nyní vrátím. Konala se, a to jsem zatím neřekl, 15. července roku 1410 a byla vyvrcholením tzv. polsko-teutonské války. Musím však ještě před líčením samotné bitvy, ostatně dělám to tak vždycky, vylíčit příčiny, které vedly až k této veliké a krvavé bitvě. Koncem 12. století a počátkem 13. století se řád německých rytířů začal brutálním způsobem rozšiřovat do východní Evropy, kdy němečtí řádoví rytíři poráželi jednoho menšího nepřítele za druhý. Vrcholu tento řád dosáhl v roce 1237, kdy se spojil a sloučil s dalším velice agresivním řádem a byl to řád mečových rytířů, a společně pak začaly oba spojené řády do jednoho christianizovat, ale hlavně hospodářsky ovládat Polsko. Tak ovládat. Spíše toto území bohapustě drancovali tyto řády. Ve druhé polovině 14. století, po dohodě v Polském v Kališi roku 1343, uzavřel řád mírovou smlouvu s polským králem na dobu 66 let. A tím dosáhl řád německých rytířů svého absolutního zenitu byl na vrcholu své moci a ovládal ohromné a bohaté území. Nestačilo mu to. A začal usilovat o bytostně polské území nazývané Žmuť. Bylo celkem pochopitelné, že se polské království tohoto území nechtělo vzdát. A stalo se to, co toto úsilí velice podpořilo. <těk> Ten důležitý okamžik se stal 13. dubna roku 1385, kdy byla podepsána tzv. krevská smlouva mezi polskými stavy a králem a tak se stal Jagelo, který přijal jako král jméno Vladislav II. Jagelo. Tím, že jeho korunovaci potvrdilo i, potvrdilo i velkolitevské knížectví, vznikla Polsko-Litevská unie, jakési soustátí, které bylo v tehdejší Evropě jedním z největších územních celků. Nebylo to ale tak snadné. Na litevském trůně seděl bratanec Jagela Vitautas, který se do této pozice dostal fakticky kolaborací právě s řádem německých lidířů. Ti mu totiž nejprve pomohli ke správcovství tehdy jejich Litvy, ale nechali mu podle jeho představ příliš málo pravomocí a tak naprosto bezostyšně přeběhl na stranu polského království. Když mu řád pravomoci poskytl, tak opět přeběhl na řádovou stranu. A setrval tam až do doby, kdy litevské knížectví napadly mongolové, podle tehdejšího zvyku označovaných jako tataři. A Vitautas tuto válku prohrál. Jeho moc byla podlomena. Teprve pak se obrátil na bratrance Vladislava II. Jagela, který tatary pomohl vytlačit a kompromis mezi bratranci vedla společná mírová smlouva uzavřená ve Vilně a o něco později rozšířená, a byla oběma vláci podepsána v Radomy. Vitautas se tak dočkal vytouženého titulu doživotního, do doživotního litevského správce knížete. A jako vládce litevského velkoknížectví se opět obrátil proti řádu německých rytířů, kteří chtěli uzurpovat již zmiňovanou žmuť a Vitautas jim v tom i vojensky bránil. On totiž sám ovládal toto oblast. Je naprosto jasné, že to řád nemohl nechat jen tak. A proto velmi řádu Urlich von Jungingen, který byl do této funkce zvolen v roku 1407, již za dva roky, tedy v roce 1409, vyhlásil Litvě a Polsku válku. A nyní se dostávám k bezprostřední příčině bitvy u Grunwaldu. Jenomže to trvalo několik let. I hned po vypovězení války, jak jsem mi říkal, je označována jako polsko-teutonská válka, obsadili teutonští, tedy němečtí rytíři, kraj Doržinsko. Nejdříve ale dobili pevnosti Dobřiň, Ripin a Lipno. Ani litevci, ale ani Poláci jim v tom nedokázali zabránit. Litevské vojsko bylo slabé a polský král teprve šlechtice nabádal, aby vytvořili své vojenské oddíly a dali je k dispozici království. Boje v této válce tudíž probíhaly spíše partizánskou válkou, kdy byly napadány jak litevci, tak Poláky, menší německé oddíly, tedy rydířské. Ale pak se útočníci zase stáhli daleko od nepřítele. Udlich von Jungingen pak dvakrát nabízel polskému králi bitvu, která by rozhodla. Ale ten se jí po každé celkem rozumně vyhnul. A řád tak dobýval další a další polská a litevská území. Pak, bylo to 24. června roku 1410, Prostřednictvím českého poselstva bylo mezi zesvářenými stranami sjednáno devítiměsíční příměří, které mělo končit 24. června 1410. Toto příměří však v žádném případě neznamenalo konec polsko-teutonské války. To v žádném případě. <kly> Obě strany věděly, že nic jiného, nežli rozhodující veliká bitva, tuto válku neukončí a tak obě strany příměři využívali ke schánění posil a přemlouvání zahraničních žoldnéřů. Zajímavé je, tak zajímavé, spíše pochopitelné, že verbíři žoldnéřů pro německý řád naprosto neuspěli v českých zemích, spíše uspěli v moravských a sleských zemích. I když nabízeli mnohem více peněz než li polští verbíři, naši šlechtici dali přednost službě slovanskému králi. Nakonec ve vojsku německých rytířů nebyl ani jediný český oddíl. Na rozdíl od moravských a sleských. K tomu se ale dostaneme. Na přelomu roku 1409 a 1410 se konala v brest veliká porada a byl zde přijat plán ohledně pokračování polsko-teutonské války. Vladaři a knížata se dohodla, že litevské vojsko se schromáždí u řeky Narvy a polské v královském městě Volborži. Pak se vojska spojí a potáhnou na sídelní řádové město a mohutný hrad Malborg. Mezitím se stal český král Václav IV., který byl i římským králem, rozhodčím soudcem ve sporu mezi německými rytíři a Polskem a rozsudek z počátku roku 1410 přiznal nárok Polska na Dobřínsko a řádu na Mžďužmu bylo naprosto jasné, že s tímto rozsudkem nebyla spokojena ani jedna strana a že po skončení příměří musí zákonitě dojít k rozhodující bitvě. Jagelo a Vitautas se stavili ohromnou armádu. Byli v ní samozřejmě Poláci a Litevci. A dále pak Rusové, několik tatarských oddílů, Vlachové, tedy z Itálie dnešní, ale také další oddíly najímané po celé Evropě, včetně Čech a Moravy, Rakouska, Švýcarska, ale verbíři najímali žoldáky nebo žoldnéře i ve Francii. Řád německých rytířů najímal posily především z řad německého rytířstva a žoldnéře z německy mluvících zemí a jejich poddaných oblastí. Do řádového vojska se tak za nemalý žold přihlásili i angličtí lučištníci, dánští, španělští, francouzští a italští žoldnéři. A jako pěšáci se do řádového vojska hlásilo velké množství německých venkovan. Na sklonku roku 1409 uzavřel řád v Košicích spojeneckou smlouvu dokonce s uherským králem Zikmundem Lucemburským. Ten si ale tuto smlouvu dal, jak se patří pořádně zaplatit. Měl se pokusit tedy Zikmund vojenskou silou vylákat litevského Vitautase, ale to se mu nepodařilo. Jednak tím, že se Vitautas nenechal vyprovokovat a za druhé se Zikmund ani příliš nesnažil, Dostal zaplaceno a tak konal liknavě, aby se tak říkajíc neřeklo, že nic nepodnikl. Moc snahy neprojevil. V černu roku 1410 bylo příměří prodlouženo o 10 dní díky diplomacii uherských vyslanců. Ale již 26. června vytáhlo polské vojsko z Volborži a přes Sajmice táhlo na biskupec. A teprve tady se to dozvěděl, že litevské vojsko v plné síle bylo schromážděno u Narvy již dříve. Na to, dne 13. června, začal Jagelo přepravovat své vojsko pomocí tajně zhotoveného mostu, položeného na lodích a prámech přes řeku Vyslu. Přeprava trvala tři dny a během nich dorazil s vojskem i Vitautas a to i s dalšími 12 korouhovemi Poláků, kteří se k němu přidali. Území řádu vojska dosáhla 9. července. Vrchním vojenským velitelem vojsk byl v této době zvolen korunní maršálek Zbigněv z Břežie. Litevské části pak velel sám Vitautas. Řádová armáda o pohybu spojeného vojska neměla ani potuchy a nebyla ještě zcela připravena. Ale přesto se pokusila zabránit Polákům a Litevcům překročit, řeku Drvecu a rychlí poslové vyrazili k velmistrovi, který spěšně zburcoval řádovou armádu k rychlému přesunu. Polské unijní vojsko pokračovalo k městečku Kurzetnik, aby u něj řeku překročilo, ale na druhém břehu se již formovala řádová armáda. Až neuvěřitelně rychle zde vybudovala obrané valy, ty byly tvořeny dřevěnými palisádami a byly zde vybudovány postavení pro děla a houvnice a hned jimi také, tedy děly a houvnicemi, ty obaly byly osazeny. Jagelo se velmi rozumně rozhodl, že nebude překračovat řeku zde a dobývat obraná postavení. A tak se vrátil a tahl s vojskem k prameni řeky, aby se vyhnul jejímu zdolávání. Vojsko se dostalo až k Dabrovnu. V zachodu jej dobilo, protože řádu, to bylo 13. července, a s obyvateli naložilo velmi krutě. Část byla pobyta, velká část zajata a menší část dokonce upálena v kostele a dalších dřevěných domech. Zachránila se jen hrstka z původního německého obyvatelstva, které se podařilo odplout na člunech na nedalekém Dabrovském jezeře. A právě v tuto chvíli bylo velmi stružádu jasné, že cílem polsko-litevského vojska je samotné centrum řádu, tedy hrad a město Malbork. Proto odsunul tři tisíce mužů z armády, aby posílili obranu hradu a města Malborku a na celkem dvanácti místech s vojskem překonal bez obtíží řeku Drvecu. Jenomže již o měsíc dříve, přesně to bylo 13. června, se také v Pomoří udála bitva mezi unijním pohraničním vojskem pod velením Matěje Svazoše, které vtrhlo na území řádu a vojskem německých lítířům jemuž vedel narychlo povolený Michal Kuchmajstr. Poláci bitvu prohráli. Velitel Poláku Matěj Svazože údajně uprostřed bitvy bojiště opustil a přímo utekl. A to ještě bitva zdaleka nebyla prohraná. Jenomže po jeho zbabělém útěku bylo polské vojsko natolik demoralizované, že se vojáci vykašlali na nějaké válčení a utíkali také, no, podle vzoru svého vrchního velitele. Ostatní vojsko, tedy ti, kteří neutekli a statečně bojovali, pak byli pobyti anebo zajati. Všichni účastníci však od své drtivé porážce mlčeli jako hrob. A sám král Jagelo se o ní dozvěděl až po konci bitvy u Grunwaldu. Do té doby to nevěděl. Ale jsme teď opět těsně před rozhodující bitvou. Ulrich von Jungingen byl naprosto přesvědčen, že jeho lepší rytíři celou Evropou velebení jako naprosto nejlepší rytíři celého kontinentu bitvu vyhrají. A proto pochodujícímu polsko-unijnímu vojsku přehradil cestu a snažil se Jagela přinutit k rozhodující bitvě. Obě vojska se proti sobě stahovala poblíž si Grunwald. Na dohled, opevnila své ležení. V noci ze 14. na 15. července však postihla oba nepřátelské vojenské tábory prudká vychřice. Nad polským táborem při ní létali stany a vytvářely všelijaké obrazce, které byly vysvětlovány polskými přítomnými kněžími jako znamení osudu. Některým, a to nejen kněžím, ale i bojovníkům se zdálo, že na bílé ploše měsíce který i při Vychřici jasně zářil, vidí boj Mnicha a krále. A tento souboj vyhrál král, který schodil Mnicha z měsíce, což bylo považováno za dobré boží znamení. Mnohem hůře ale dopadl německý tábor, který nebyl chráněn kopcem jako ten polský, a ležel na rovné pláni, kde se mohla Vychřice pořádně vyřádit. Německý tábor byl vychrem totálně zdevastován. Všechny stany byly odneseny nebo zcela roztrhány, stejně jako vojenské zásoby a provian. Pak začalo pršet. A němeští rytíři tak trávili noc v hloučcích a v dešti, který se po vychříci na, na tábory spustil, takže se nikdo z německých vojáků vůbec nevyspal. A protože to byl déšť opravdu velmi prudký tak většina z těch vojáků byla ráno prokřehlých a promoklých na ko. Zatímco Poláci si své stany opravili a před deštěm se chránili. Následující den po strašlivé noci se obě vojska setkala u vsi Grunwald, která se v dnešním Polsku nachází na Mazurské jezerní plošině, jihozápadně od dnešního města Olštin. Stále vál ostrý, studený vítr. Polské unijní vojsko se rozložilo po dvoumílovém pochodu nad jezerem Lubienem v lesním porostu, kde nakázal král Jagelo postavit polní kapli chráněnou před velmi silným větrem. Velitel Zbigniew ale nezapomněl vyslat několik hlídek do okolí, aby zjistili, jakým směrem postupuje nepřítel a jak se postupně hlídky vraceli, dozvídal se nejen král, ale i polní velitel, o stoupajícím počtu nepřátelských korouhů, které se soustředěvaly do prostoru mezi vesnicemi Grunwald a Tannenberg. Dějství pro dlouho očekávanou rozhodující bitvu mezi oběma stranami bylo připraveno. Časného rána dne 15. července roku 1410 se obě armády setkaly v trojúhelníku obcí tehdejších obcí Grunwald, Tannenberg a Lodov Lodovigovo, a byly rozmístěny v lineových formacích. Levé křídlo polské armády bylo složeno převážně z polské těžké jízdy. Na pravém křídle polských unijních sil byla rozmístěna vojska litevského velkoknížete Vitautase a ta byla složena převážně z lehké, za to rychlé jízdy. Mezi těmito silami na pravém křídle byly prapory složené z celého litevského velkoknížectví, včetně tatarských houfů, ale i moldavských žornéřů. Německé síly se všemi svými spojenci se převážně skládaly z těžké jízdy a pěších houfů, kde byli i žornéři z celé západní Evropy. Podle tehdejších válečných pravidel byli největší zbraní právě těžko odění rytíři a těch měli Němci mnohem více než Poláci. Proto se velmistr Ulrich von Jungingen domníval, že bitvu musí vyhrát. Přesné počty vojáků na obou stranách známé nejsou. A jen velice těžko se i odhadují. Známe pouze dva spolehlivé písemné zdroje popisující bitvu. Nejlépe dochovaný a nejkompletnější spis byl napsán Janem Dlugošem, který sice bitvu popisuje, ale vůbec se nezmiňuje o počtech vojáků na obou stranách. Ostatní zdroje pocházejí až ze 16. století a poskytují jen krátké a neúplné údaje. Až pět měsíců po bitvě v prosinci roku 1410 nový velmistr řádu Heinrich von Plauen, český je nazýván Jindřich Splavna, zaslal západoevropským vladařům dopis, ve kterém popisuje bitvu jako boj proti zlým pohanským silám. Tento jeho úhel pohledu pak byl převzat mnoha kronikáři a od té doby, prakticky až do dnes, je tato bitva především předmětem propagačních kampaní na obou stranách. Především německy psané kroniky z mnohem pozdějších dob, aby odůvodnili porážku německého řádu, zveličovali počet polských sil až k neuvěřitelným a velmi nepravděpodobným číslům. Tak například v jedné z polských kronik je zmíněno, že síly polského krále byly tak početné, že je nedokáže vyjádřit žádná dost vysoká číslice v lidském jazyce. Tak zní přesný citát. A další z anonymních kronikářů německého hanzovního města Líbeku se zmiňuje, že síly Jagela dosahovaly velikosti milion 700 tisíc vojáků a síly knížete Vitauta dokonce dva miliony 700 tisíc vojáků. A stejně tolik tam prý bylo Rusů a dokonce i milion a půl Tatarů. Další německý kronikář jménem Enguaranda de Monsterlet psal, že zatímco řád německých rytířů postavil okolo 300 tisíc lidí, Polská unie 600 tisíc vojáků. A další, Ondřej Řezenský, což je další z německých kronikářů, tak ten odhaduje, že polsko-litevské síly měly milion 200 tisíc mužů ve zbrani. Současní historikové odhadují velikosti obou nepřátelských armád na mnohem nižší úrovni a střízlivěji tak třeba Ludvík Kolankovsky odhaduje velikost unijních vojsk, tedy polsko-unijních vojsk, na 16 až 18 tisíc polských jezdců a 6 až 8 tisíc jezdců lehké litevské jízdy. A podle něho mohly mít německé síly velikost 13 až 15 tisíc těžkých jezdců. A nezmíníme se pravda o pěšácích. A další z polských současných historiků, tedy současných, Jerzy Dabrovsk, Dabrovsky odhaduje velikost polsko-litevských unijních vojsk na 18 000 jízdních Poláků a 11 000 litevců a Rusů, zatímco psíly protivníka na 16 000 lidí a dalších 3 000 tzv. hostů řádu, tedy žurnéřů. Faktem ale zůstává, že všichni započítávali pouze jízdu jako hlavní zbraň tehdejšího válečnického umění, ale zcela pominuli pěšáky. Takže se odhaduje, že rá, řádové vojsko mělo ještě dalších 9 tisíc pěšáků a lučistníků a střelců z Kuše a dalších až 10% ze zmiňovaných, zmiňovaného počtu vojáků podpůrných vojenských jednotek, například zásobování či ženýní jednotky. Vrchním velitelem spojenských vojsk, jakých bylo řečeno, byl polský král Vladislav II. Jagelo. Velitelem, ale polním polských sil byl korunní maršálek Zbigněk z Břežie a litevských sil pak velkoknížový Tauta. Z už jsem říkal. Do nedávna se uvádělo, že vrchním velitelem unijních vojsk byl krakovský mečník Zindram z Maškovic ale tento únaj byl založen na špatném překladu popisu boje od kronikáře Jana Dlugoše, tédejšího. Vrchním velitelem řádových vojs byl samozřejmě velmiste řádu německých rytířů Urlich von Jungingen. A do této bitvy se sjeli rytíři z celé Evropy. Velmiste německého řádu Jungingen dokonce žádal polského krále Vladislava Jagela, aby bitvu odložil o dva týdny, aby mohl dopřát, a teď cituji z listu polskému králi, který mu zaslal Jungingen. Abych mohl dopřát čest evropskému rytířstvu, zúčastnit se vymícení pohanů. I když to byla ohromná urážka pro křesťanské Poláky a Litevce a další národy, jejich příslušníci byli v unijním vojsku, neboť se jednalo o křesťany až na ty tatarské odíly, tedy nikoli pohany, jak uváděl v urážlivý Jungingen, král Vladislav Jagelo souhlasil. I jemu totiž tento odklad a získaný čas poskytl možnost dalšího posílení a konzolidaci své armády. Co se týče výzbroje, byla převaha na straně německého řádu. Například kanónů mělo polské unijní vojsko jenom 16, zatímco německý řád přes, přes stovku, a to byla ohromná výhoda už tehdy. V počtech vojáků se pak čísla rozcházejí, ale o tom jsem již hovořil. Často se udává početní výhoda pro polské unijní vojsko, ale to je chybné, neboť se do počtu bojujících započítali i vojáci na polské straně a lidé, kteří byli kolem vojska, tedy včetně žen a dětí z trénu, tedy ze zázemí. Tedy ti, kdož se pro armádu starali o vaření potravy, schánění píce pro koně, ale i opravy výzbroje a výstroje. Zkrátka ti, kdož u každého vojska prostě být museli, ale bojů se nikdy nezúčastňovali. A právě tento trén nebyl i, německého, nebyl i do německého řádového vojska započítán, ale u polského právě byl. Pro unijní vojsko však bylo tím nejhorším to, že němečtí rytíři křižáci patřili v té době za nejlepší rytíře na světě. A například velmi známý rytíř Kuno von Lichtenstein, komtur, vysoký, vysoký hodnostář řádu, byl mistrem meče. O němž před vítvou letěly zkazky, že v soubojích zabil stovky rytířů a nikdy ani jediný souboj neprohrál, ale ani nebyl zraněn. Tak byl vynikající šermí. Ve prospěch křižáků také hovořila jednostranně lepší a modernější výzbroj. A to nejen s ale především mnohem lepší výrobní technologií. A nyní jsme již těsně před touto největší bitvou v sedově. V době, kdy zvědové podávali zprávy, <kly> že se křižácké vojsko přiblížilo již na dohled k tábořícímu unijnímu vojsku, začal velkokníže Vitautas přesvědčovat Jagela, aby již ukončil mši v polních kaplích, neboť hrozí, že křižáci napadnou naprosto nepřipravené a modlící se vojsko. Jagelo na to ovšem nijak nereagoval a klidně nechal pokračovat lemši. Na to reagoval jak Vitautas, ale taky polní maršálek Zbigněv, kteří začali i bez rozkazu krále urychleně šikovat odpočívající vojsko rozložené různě v hájích a křovinách u jezera Lubna. Okolí jezera tvořila kombinace otevřené pláně, mokřin s velmi měkkou půdou a množství lesíku. Zvláště bezprostřední blízkost jezera byla hustě zalesněná a byly tam mohutné mokřiny tvořené velkým množstvím potoků napájejících jezero. A v takovém prostředí se šikovalo polské unijní vojsko. Na druhé straně se křižáci sešikovali na vyvýšenině západně od polského vojska mezi vesnicemi Tannenberg a Lodvigovo. Bylo zde sešikováno 52 praporů. Poblíž Tannenbergu bylo rozmístěno levé křídlo křižáků a u Lodvigova se nacházelo pravé křižácké křídlo, právě u zmiňovaných mokřin. Křižáci byli, sešik... Křižáci byli sešikováni, kanony zaměřeny, doutnáky zapáleny. A právě v tuto chvíli, v době, kdy se polské vojsko chvatně a zapomněně velkého zmatku teprve šikovalo, byla pro křižáky nejvhodnější doba k útoku. Proto někteří z velitelů velmi silně naléhali na Jungingena, aby vydal rozkaz útoku, než se Poláci vůbec k bitvě připraví. Jenomže Jungingen již předem se svými hlavními veliteli přijal defenzivní strategii a kvůli ní dal před své rytíře rozestavět řadu těžkých překážek, které měly zadržet útočící polské jezdectvo, a nebo ho alespoň hodně pozdržet. Za těmito překážkami byly pak rozmístěny oddíly střelců z kuší, dále angličtí rukostřelci, pěšáci a hlavně dělostřelectvo. Teprve za těmito oddíly bylo nastoupeno ve dvou řadách těžké německé rytířstvo. Překvapivý útok proto nebylo možné realizovat. Pravému německému křídlu velel maršálek Konrad von Lichtenstein, levému pak maršálek Friedrich Wallenrod. Velmistr Urlich von Jungingen pak řídil celou bytu ze středu křižácké formace. Poblíž vesnice Grunwald bylo potom umístěno 16 oddílů rytířského vojska jako záloha. Velmistr sice viděl, že se polské unijní vojsko teprve šikuje, zatímco jeho je připraveno k boji, ale váhal, a pokyn k útoku nevydal. Právě kvůli zmiňovaným okolnostem, jak jsem říkal před chvílí. A tak nastala situace, že velmi váhal a vyčkával a král Jagelosi si klidně dně dlel na mši a bylo mu úplně jedno, že pokud by křižáci nyní zaútočili, bylo by o osudu bitvy, ale i samotného Polska rozhodnuto velice rychle. Jenomže neváhal však Vytautas a Zbigniew. Utekli vyloženě utekli ze zcela zbytečné a dlouho trvající mše, zburcovali podvelitele a urychleně šikovali vojsko k bitvě. Litevské síly tvořily, jak popisují poměrně přesné písemné doklady určitých svědků nebo dokonce přímých účastníků bitvy, pravé křídlo unijní armády. Přičemž na jeho samotných krajích byly rozmístěny tatarské jednotky. Ruské, a byly to však smolenské, smolenské prapory, byly rozmístěny mezi litevskými a polskými jednotkami. Litevci pak byli připraveni k boji v mnoha řadách. Bylo jich skutečně hodně. Většina polské těžké jízdy byla umístěna na levém křídle a ve středu formace a stejně jako její protivníci, němečtí těžký rytíři, stála ve třech řadách. Byly vyčleněny i dvě zálohy za hlavní linií. Jedna z nich byla připravena zasáhnout na levém křídle a ta druhá přímo ve středu bojové linie, kde se očekávala ta nejhorší řeš. Okus dále u břehu jezera pak bylo ještě několik praporů jezdců spolu s pěšáky. A poblíž těchto jednotek měl stanoviště se svou osobní gardou i sám král Jagelo. Konečně skončila nekonečná vše. Jagelo si pečlivě oblékl nádhernou zlacenou zbrojí a teprve nyní, když již bylo unijní vojsko bez jeho přičinění zcela perfektně sešikováno, se připojil k a pozorovali spolu německé vojsko. Ani jim, stejně jako Jungingenovi, se nechtělo příliš dát po velkou toku. Velmistr řádu německých rytířů Urlich von Jungingen věděl naprosto jasně, že vzhledem ke své strategii, defenzivní strategii, musí vyprovokovat nepřítele k útoku. A proto, jak praví legenda, Poslal k Jagelovi dva své rytíře s obnaženými meči. Ti nabídli králi Jagelovi své meče a služby, protože, jak pravili, nemá polský král zjevně nikoho, kdo by po jeho boku bojoval. Polští rytíři byli strašlivě uraženi a rozzuřeni, což dávali, stejně jako většina unijního vojska, najevo nespokojeným řevem. Jenomže král Vladislav klidně přijal oba meče ale o služby německých rytířů neměl prý zájem s tím, že je nepotřebuje. Poláci byli tímto gestem tak rozzuřeni, teda gestem těch toho Jungingena a těmi dvěma rytíři, že král věděl, že pokud teď nevydá pokyn k organizovanému útoku sám, vojáci proti nepřátelům vědou sami, chvatně a neorganizovaně, což by vedlo k jejich zcela jisté porážce. A s tím právě Jungingen počítal. Král věděl, že bitvu již nelze odkládat. A proto vyjel v čele své 60 člené gardy, složené z nejlepších polských rytířů před armádu a vydal rozkaz k útoku. To Vytauta se choval jinak. Pohrdl ochranou gardy, sám vyjel mezi vojáky a povzbuzoval je a jel v jejich čelních řadách velkokníže Vitautas do útoku sám. Bylo krátce po 9. hodině raní, 15. července roku 1410, a polské fanfáry zaječely, což byl po velkou útoku. Jelikož zbroje rytířů obou stran byly téměř stejné a nerozeznatelné, měli všichni polští a spojenešti rytíři uvázány, uvázány, na, paže, na paži svazky slámy, aby nebojovali nakonec mezi sebou. Jak to polnice dozněli, Všichni polští rytíři zborově a mohutně zaspívali svatoji vojtěžský chorál bogu Rodžika a vyjeli. Boji začal obou stranami potičkami lehké jízdy na obou křídlech válčících karma. Zároveň zahrměla stovka děl a koule lítali do řad unijní armády. Jenomže a divili se jak polští, tak němečtí rytíři. Střelba totiž neměla vůbec žádný účinek. Snad to bylo způsobeno včerejší bouří a prach zvlhl, protože to ani nebyly tak mohutné výstřely, ale, jak řekl později jeden z polských lidířů, jenom jakési pšouky. Při nich škoule ani do polských řad mnohé nedoletěly. Jako první se do mohutného útoku proti soupeřovu levému křídu rozdělily litevské jednotky a jejich cíl byl jasný. Zničit pěchotu a dělostřelenstvo. Jehož osádky horečně znovu nabíjeli děla. K Litevcům se přidali i některé polské jednotky a útok byl tak prudký, že jej nezastavili ani vytvořené překážky, o kterých jsem hovořil. Litevci jako lavina smetli nejdřív pěšáky a potom pobili osádky děl a děla rozmetali. Velká bitevní výhoda řádového vojska dělostřelectvo bylo zničeno. Aniž by dosáhlo jakéhokoliv úspěchu. Postupně se do útoku začaly rozjíždět i další těžké polské jednotky. Proti řádícím a nezadržitelným litevcům se musela vydat těžká jízda levého křídla křižáku pod velením pruského velkomaršála Friedricha Balenroda. Některé ze současných písemných zdrojů uvádějí, že právě tyto těžké jednotky rytířů způsobily četným řadám prchajících německých pěšáků mnohem větší škody, nežli samotní útočící litevci. Německá jízda nejdříve zaútočila na Tatary a rozbila jejich řady, takže Tataři začali utíkat. Jenomže není zcela jasné, zdali se jednalo skutečně o útěk, nebo zdali Tataři nepoužili svůj oblíbený taktický manévr s předstíraným útěkem. Každopádně tatarské řady z bitvy ujeli. A k ním se přidala i lehká litevská jízda, která nemohla soupeřit s těžkou jízdou řádových rytířů. Obě tyto lehké složky ustoupily k mokřinám a lesíkům kde byla lehká jízda oproti těžkým rytířům ve veliké výhodě, co se pohyblivosti týká. A jak se mi říkal, tato taktika byla v minulosti velmi často používaná právě Mongoli a Tatary. A s touto taktikou měl ohromné zkušenosti z bojů s azijskými nájezdníky právě Vitautas. A proto tuto taktiku možná využili i při této bitvě. A pokud to tak skutečně bylo, tak se ukázalo, že to byla skvělá taktika. A pozdějšího vyprávění poznáte, že to se o taktiku skutečně jednalo. A Němci, stejně jako před mnoha lety další evropské jednotky a armády, na no tuto taktiku skočili. Jeden, spíše však několik německých praporů, se vydalo stíhat prchající lehkou jízdu. A v této fázi by to však nevadilo, protože Valenrod s většinou svých těžkých a skvělých rytířů Začal získávat na bojišti převahu. Ruské i litevské prapory se urputně bránili, ale před železnou vraždící zdí museli ustoupit, pokud nechtěli být do jednoho pobyty. A Vitautas, aby zabránil pohromě, musel povolat do boje zálohy, aby stabilizoval vývoj bitvy. A přesně v době, kdy Valenrode získával převahu, von Jungingen vydal rozkaz všeobecného útoku proti polským řadám. Srazili se řady železných pánů s nebývalou prudkostí. Podle venkovanů, kteří by tu pozorovali, srážka mezi těžko oděnci byla tak silná, že byla slyšet na míle daleko a zakrátko se bitevní linie zmítala po celé délce fronty asi mezi třemi až pěti kilometry a žádnému z vojsk se nepodařilo postupovat dopředu. Po dlouhou dobu trval mezi oběma stranami tvrdý a nelitostný boj, ale na žádné straně zatím nebyly využity zálohy. Bojujícím těžkohoděncům ale najednou výjížděla lehká jít, litevská jízda a používala manévry mongolů. Zasadila úder a zase se stáhla, čímž narušovala jednolité bojové řady německých rytířů. A vzteklý Valenrod proti ním vyslal druhou část jednotek těžké jízdy. Litevci se urputně bránili, ale proti těžkým rytířům nemohli uspět. A proto se opět urychleně stáhli, nebo utekli z bitvy, chcete-li, zpět k lesíku u jezera. Další z litevců utíkali k bažinám u řeky Maroska, neboť věděli, že tam za nimi těžší rytíři nemohou. Dodnes existují pochybnosti o tom, zdali tento druhý útěk lehké litevské a tatarské jízdy byl předstíraný a taktický, anebo zase jednalo o skutečný útek, útěk, protože dostávali na, obo, na frak obě tyto jízdy. Faktem, a to je zase doloženo, že se některé jednotky obou lehkých jízd o něco později opět do bitvy zapojily, Ale bylo i velmi mnoho takových lehkooděnců, kteří prchali dále, a nezastavili se dříve, než dosáhli hranic Litvy. A tam rozhlašovali falešné zvěsti o tom, že bitva byla prohraná a dokonce, že padli oba vrchní velitelé, tedy král Vladislav II Jagelo i kníže Vitautas. A zatím několik praporů německého řádového vojska pro, pro, pronásledovalo prchající tak daleko, že již fakticky nemohli do bitvy zasáhnout. A právě tento fakt, hodnotí někteří jak tehdejší, tak i současní vědci, že to mohla být i taktika, aby se několik německých praporů vzdálilo tak daleko, že tím fakticky německé vojsko hodně oslabili. Kdož ví, jenomže valenrode byl pomocí rychlých kurírů ve spojení s těmi prapory pronásledujícími prchající tatarialitevce a zabránil dalším praporům pronásledování, spojil je s prapory z druhé vlny, a zaútočil na pravé křídlo spojeneckých vojsk. To se pod nápadem těžkých rytířů začalo hroutat, hroutit. A situace se pro Jagela nevyvíjela dobře. Okamžitému zhroucení celého pravého křídla však zabránili tři smolenské, tedy ruské prapory a některé z litevských jednotek lehké jízdy, které se obloukem vyhnuly pro následujícím Němcům a z boku udeřili na rytíře na pravém křídle. Nejvíce však pomohli smolenské prapory. Jeden z nich byl to ten, který byl na samotném čele válečné nebo bojové linie, tak ten neustoupil ani o krok a zaplatil tento úputný odpor svým naprostým zničením. Téměř celý prapor byl popit. Jejich odpor i statečná smrt však pomohl získat čas, aby Jagelo převedl část podpůrných jednotek na toto ohrožené místo, a také zde nasadil své zálohy. V centru nejprudších bojů se ocitl i krakovský komoří, který se, který se snažil se svou korouhli zavránit obklíčení pravého křídla a byl napaden velmi silnými německými silami. On sám, jako velitel korouhové, byl zraněn, stejně jako jeho korouhevník Marcin spadl i z, Ten spadl i z korouhly na zem a na chvíli se zdálo, že se krakovská posvátná Korouhev dostala do německých rukou. Tato Korouhev byla hlavní korouhí celé spojenecké armády a byla dokonce větší a vzácnější nežli Korouhev samotného krále. Řádoví rytíři se domnívali, že padl sám král a stoupla tak jejich víra v konečné vítězství v bitvě. Pádu Korouhe si však všiml i záložní Korouhe polské armády, a to podnítilo jejich bojovou zuřivost. Vrhli se do protiútoku a podařilo se jim zachránit nejen samotnou korouhev, která opět zavlála nad bojujícími, ale zachránili i samotného korouhevníka. A polští bojovníci se proto se zvýšeným úsilím vrhli do dalšího boje. Boji se najednou začal otáčet. Ale jen do doby, než se začaly vracet německé korouhe pro následující litevce a tatary, neúspěšně samozřejmě, a které byly povolány těmi rychlými kurýry zpět a okamžitě se zapojili do boje. A bylo jich hodně, opravdu hodně, což se začalo projevovat nepříznivě na polských řadách, které museli před sídlícím tlakem ustupovat. Král Vladislav II. Jagelo viděl, že pokud nechce bitvu ztratit, musí do boje vyslat všechno, co mu ještě zbývalo. A tak tedy vyslal do boje naprosto všechny zálohy. Část z nich měla stabilizovat boj na pravém křídle, část z nich měla zaútočit na střed bitevního pole a poslední z nich měla zaútočit na levém křídle, tedy na pravé křídlo protivníka. slohou tohoto opatření se bitva opět stabilizovala. Von Jungingen pak vyslal posla, aby se vrátili i jednotky pronásledující následující litevce do bažin. Jenomže posel se vrátil se špatnou zprávou. Němci, ty rytíři Němečtí, hnáni touhou zabíjet, se vrhli až do Bažin, kde je rychle obklíčili litevské jednotky lehké jízdy a ty z křižáků, kteří se v Bažinách neutopili, téměř do jednoho pobili. A v tuto chvíli se rozhodovalo o celé bitvě. Odlich von Jungingen spozoroval problémy polských unijních vojsk na pravém křídle a chtěl právě zde bitvu rozhodnout. Nasadil proto nasazení svých 16 záložních praporů. Jeden z těchto praporů objížil polskou linii, aby se dostal na přidělené místo a náhodou se dostal do poměrné těsné blízkosti samotné družiny krále Jagela. Rytíři gardy krále těsně obklopili, aby tak zabránili jeho poznání a zároveň sklopili i královskou korouhev, aby Němci nepoznali, že narazili na samotného polského krále a jeho gardu. Jenže jeden z německých rytířů jak stejně spatřil zlatem zdobenou honosnou zbrojí krále a zaútočil přímo na něj. Do cesty trskem cválejícího německého rytíře se postavil jeden z jeho gardy. Byl to zbigně v Solešnice. A ten prudkým a nenadálným Němce srazil s koní. Ostatní rytíři ho pak na zemi doslova rozsekali na kousky. A pak? Tak přišla zase průtrž mrače. O tom, vážení přátelé jak tato velká bitva ale pokračovala. A o jejich následcích si opět povíme až příští neděli. A věřte, i ten závěr této bitvy bude velice, velice zajímavý. Já se s vámi ze studia Beta loučím a věřím, že i následné studio Kalich vám připraví příjemné chvíle. A budu se opět těšit, že se spolu uslyšíme při pondělním pořadu nad dopisy posluchačů s interakcí od 19 hodin. To je ode mne vše. Krásný a klidný zbytek dnešní nedělní večeře. Eh, večeře, to taky, ale večeru a následně dobrou noc.